Milé kolegyně, milí kolegové, vítám vás na webináři Asistent pedagoga a podpora žáků z Ukrajiny. To je důležité na začátek školního roku. Pokud si vzpomínáte na našem úvodním webináři k tomuto tématu, jsme popsali, otevřeli asi 6 témat, na která teď máme dostatek času a která probereme s naším dnešním hostem, kterým je magistra Olena Keroniak ze Základní školy Kořenského Praha 5. Podpora žáků z Ukrajiny je téma, které teď se stalo výzvou pro české školy a dalo by se říci, že je to téma žáků s odlišným mateřským jazykem a že jediným cílem je naučit nové žáky češtinu a když je co nejrychleji naučíme češtinu, tak máme vyhráno. Já bych přeci jenom to téma rozšířil do nějakého širšího kontextu a upozornil bych především na téma jazyka a jazyk jako takový určuje naši podstatu a vlastně vytváří naši realitu a svět, ve kterém žijeme. A ten svět může vytvářet, může ho proměňovat, může ho potvrzovat, může nabourávat nějaké stereotypy. A já bych byl rád, kdyby to téma žáků z Ukrajiny nebo žáků s odlišným mateřským jazykem nás trochu ve školách posunulo a začali jsme trochu více využívat toho pozitivního jazyka a pozitivního myšlení, které pak vytváří nějaké proaktivní jednání. To znamená otázky, jak se nám daří, jak věci udělat lépe, jak věci udělat jinak. Jak už jsem říkal, žáci z Ukrajiny jsou nějakou novou výzvou pro naše české školy. V každém případě nesmíme zapomenout na takové základní motto, které jsem dal i do úvodu dnešního webináře, a to motto zní: z přítomnosti asistenta by měli profitovat všichni žáci ve třídě. Nerad bych, aby se stalo to, že veškerou svoji pozornost učitelé, asistenti, pedagoga budou směřovat k těmto žákům, protože pak bychom vytvářeli podhoubí pro další rizikové jevy, které by se s tím mohly spojit. Když se podíváte na ten obrázek, tak na něm jsou takové figurky, tou modrou figurkou myslím asistenta pedagoga. Když mluvíme o asistentovi v heterogenní třídě, máme na mysli celou řadu dětí, žáků, kteří potřebují nějakou podporu. Může se někomu zdát, že přibývá těch žáků, kteří tu podporu potřebují. To jsou ty figurky, které se opírají o toho asistenta. V každém případě musíme počítat i s tím, že ve třídě se objevují žáci, kteří jsou stabilní, kteří se o nikoho neopírají. A v souvislosti se začleňováním žáků z Ukrajiny by to mohli být přesně ti žáci, kteří by se mohli stát pomocnou rukou asistenta, kteří by se mohli stát průvodci a velmi nám přispět k tomu, abychom tu výzvu šťastně zvládli. To první téma, které jsme sformulovali, bylo téma, jaké informace v podstatě asistent potřebuje znát, proč je potřebuje znát a jak by je měl využívat k začleňování tedy žáků z Ukrajiny i ve smyslu prevence rizikového chování, které by se v souvislosti se začleňováním mohlo objevit. Mám na mysli xenofobie, mám na mysli extremismus, mám na mysli šikanu. Při formulování tohoto tématu se nám objevily další otázky, a to otázky typu, jak využívat podobností a rozdílu ve výchově, vzdělávání a kultuře, jak se od sebe učit navzájem, popřípadě jak pracovat s aktuálností té současné situace a vůbec s přiměřeností informací, které se nesou jak směrem k asistentům, tak směrem k žákům. Při téhle příležitosti není možné opomenout také to, jak dosáhnout nějakého apolitického postoje na straně pedagogů a asistentů, jak být neutrální a jak případně čelit nějakým těm extrémním názorům. Když si otevřeme první téma, podobnosti a rozdíly, tak ještě předtím, než ho otevřu, tak bych se zeptal paní asistentky na to,
jaké spatřuje největší rozdíly, nebo zda by dokázala jmenovat nějaký rozdíl mezi českými a ukrajinskými dětmi, to, jak se tyto děti vychovávají, jak se vzdělávají ve škole a jestli je tam něco, co by třeba české děti měly vědět. Bohužel na Ukrajině ukrajinské děti nemají tolik kroužku. Nemají proč, protože nestíhají. Oni natolik mají hodně domácích úkolů, že opravdu nestíhají mít nějaký svůj zájem, svůj koníček, takže škola trvá do 16 hodin, druhý stupeň, myslím jako druhý stupeň, a po vyučující hodině dítě připravuje další domácí úkol. Když máte družinu, takže ve družině oni se nehrají. Tak ve družině dělají taky domácí úkoly. Takže já vím, že moje kolegyně, s kterými jsme dělali na Ukrajině, tak oni připravují domácí úkoly, když je taky vystudovaná paní učitelka, takže v družině není vychovatelka a je spíš učitelka, která připravuje domácí úkoly. Tak proto nejsou zvyklí na to, že oni se můžou hrát, mít nějaký kroužek. Málo kdo se dovolí. Mm-hmm. Časově. Můžeme to tedy zobecnit tak, že ukrajinské děti mají mnohem větší nálož ve smyslu obsahu toho vzdělávání a úkolů, ano. A tolik jim nezbývá času na volnočasové aktivity. Nějaké rozdíly třeba ve výchově, přístupu učitelů k žákům nebo přístupu rodičů k dětem při výchově? Při výchově to záleží na rodině. Nemůžeme říct konkrétně, já vychovám dítě takhle a soused má trošku jiný. Takže v podstatě nic, na co bychom museli upozorňovat. Ne, opravdu ne. Tomu to ne. Uh-huh. Já moc děkuju. V každém případě informace, které se nesou dětem a vůbec detailnost těchto informací, bychom měli dávkovat vždycky s ohledem na věk žáka. Platí zde nějaká zásada přiměřenosti. Možná jsme v těch prvních fázích, týdnech a měsících, kdy přicházely ty děti, zahlcovaly ty děti informacemi. Dneska s odstupem už asi si uvědomuji, že to ani nebude nutné. V každém případě je docela dobrý být připraven na zvídavé otázky dětí, to znamená ne jim informace vnucovat, nezahlcovat je, ale možná nějaká zvídavá otázka padne. Vzpomněla byste si na nějakou zvídavou otázku, která přišla od dětí českých na téma ukrajinských dětí? U nás ve škole právě děti zvykly na to, české děti. My máme školu, kde máme 70 dětí, předtím jsme měli 70 dětí s odlišným materským jazykem. V každé třídě jsme měli dítě jako cizinec, byl žák cizinec a naše základní školy kořenského jsme na to zvykli. Takže neděláme rozdíly, máme všechny naše děti, to jsou naše děti. Takže žádná zvídavá otázka nepadla. Žádná otázka nepadla. Možná nám do chatu účastníci webináře napíšou nějakou svoji zkušenost. Tímto prosím účastníky webináře, aby využívali chatu, ať už k tomu, že si tam napíší dotazy, připomínky, ale využijte chat také ke sdílení zkušeností a rádi na ně budeme reagovat. Samozřejmě, když máme začleňovat žáky z jiných kultur, měli bychom k tomuto tématu přistupovat jako k tomu, co nás může obohatit. To znamená, nový jazyk a nová kultura pro nás není komplikací, ale je to výhoda. Něco nového se naučíme. Takže když s dětmi budeme mluvit v tomto modu, to znamená, jsou tady žáci s jiným jazykem a s jinými nějakými kulturními podmínkami, tak se od nich můžeme ledacos přiučit a naučit. Jestli se shodneme s paní asistentkou, asi bychom tedy nezdůrazňovali ty rozdíly, kterých asi nebude ani tolik, ani ve výchově, ani ve vzdělávání, ani ty kulturní, ale spíše bychom se soustředili na ty podobnosti, na to, co nás spojuje. Je něco, paní asistentko, co bychom se od sebe mohli naučit navzájem, tedy co by se mohly české děti přiučit od těch ukrajinských a naopak? Na můj pohled, že my jsme Slovani, takže rozdíl takový jako není,
Jedině co, takže když dítě přijde do jídelny, není zvyklý na příbor. Ten problém, protože jako celkově říkám, takže české dítě se ptá, říkám, no a proč musím já používat příbor, když ukrajinské dítě nepoužívá. Ale to je právě možná problém v rodině, možná nejsou zvyklé na to. Takže je to hezký, když ukrajinské dítě se naučí. Mm-hmm. Naučí kultuře, naučí se všemu, co je tady, jasně, že jako zvládne ten jazyk časem se naučí mluvit hezky a bude právě, ale tradici, všechno, co je, co máme tady, nějaké svátky, nějaké právě kulturní, celkově nějaká akce, jaká prochází tady, oni taky musí tady s náma. Mm-hmm. A něco české děti, co by se mohly přiučit od těch ukrajinských, prozraďte nám. To ani můžu říct, protože tak ukrajinské děti máme, ale oni tak sedí, jsou tak potichu, že my jich ani neslyšíme. Mm-hmm. Nevím, jak dlouho bude trvat, ale... O tichém období budeme tady mluvit, ale já mám teď na mysli spíš jako... Nějaké dovednosti, něco, co třeba českým dětem chybí. Já, když jsem scháněl informace, tak jsem se dočetl o tom, že ukrajinské děti jsou ve školách zvyklejší víc dbát třeba na pořádek a jsou odpovědnější za to, že po sobě uklidí. Tak to mě napadla třeba jedna z těch věcí, které by se třeba české děti mohly přiučit. No, nás taky české děti. Když paní učitelka nebo paní asistentka to naučí, nebo jim vysvětlí, že po sobě nebude paní uklízečka uklízet a po sobě sami uklidíte, takže oni opravdu po sobě uklízí. A taky jídelně. Nemůžu říct, poděkuju a hezky se chovají. V souvislosti s tím prvním tématem jsme mluvili o tom, jak informovat, proč informovat, jaké informace nám mohou pomoct. V každém případě při této příležitosti je důležité dbát na aktuálnost těch informací, protože situace se mění, proměňuje a samozřejmě je dobré ty žáky ukotvovat v té přítomnosti. To znamená, jaká je teď současná situace, příliš se nezaobírat tou minulostí, příliš takzvaně neuklouzávat ani do té budoucnosti, ale spíše ty děti ukotvovat v té přítomnosti a reflektovat tu současnost. Co nemá konec, co se vleče a o čem nevíme, kdy bude mít konec, může mít velký dopad na psychiku těch dětí a asi tady není ani šťastné nějaké přílišné utěšování, že bude dobře a za chvilku bude dobře, když to v podstatě neumíme. To znamená soustředovat se na tu každodennost, všímat si toho psychického rozpoložení těch dětí je asi to, co můžeme pro ty děti v tom aktuálním čase hodně udělat. Co se týká té neutrality, tak ta se samozřejmě chce jak v postoji učitelů, tak v postoji asistentů a chceme, aby byla i v postoji žáků. V některých školách se stalo to, že v jedné třídě byli žáci z Ruska, z Ukrajiny a když to promícháte teď s velmi turbulentní dobou a krizovou dobou, kdy nedraživost ve společnosti může znova narůstat z různých jiných a často ekonomických důvodů, tak asi to riziko to nějaké xenofobie a nějakých extrémních názorů tady může být. V každém případě asi se mnou budete souhlasit, že ta neutralita je jako důležitá podmínka pro bezpečné klima v té třídě. Co se týká předcházení rizikovému chování, tak asi tam nejvíce napomůže nějaké postupné formulování a nastavování pravidel. Je pravda, že o tématu ještě budeme mluvit, ale většina tříd, do kterých přicházejí ti žáci, tak už má formulovaná pravidla a tady to vnímám jako příležitost pro to se znova zamyslet nad těmi pravidly, reflektovat je a případně doplnit, pokud nám tam nějaké pravidlo chybí.
A dostáváme se k druhému tématu a tím jsou kompetence asistentů pedagoga při podpoře žáků s odlišným mateřským jazykem. To by bylo na velmi dlouhé povídání a my bychom si tady dneska zaměřili pouze na kompetence, které se dotýkají vyloženě jenom podpory žáků s odlišným mateřským jazykem. Tedy nebudeme obecně mluvit o kompetencích asistentů pedagoga. Myslím, že jednou z těch důležitých je to, že asistent napomáhá s orientací v čase a prostoru, přizpůsobit se nové situaci, přizpůsobit se novému prostředí a zároveň tím, že s dětmi je nejvíc, tak o tom poskytuje průběžné informace. To znamená, jak se ta adaptace daří. Ať už mluví s koordinátorem pro inkluzi, nebo se školním psychologem, nebo s třídním učitelem. To záleží, jak je nastavená spolupráce v té škole. Těch lidí bude zapojených určitě daleko víc. Další důležitou kompetencí je, že překonává jazykovou bariéru těch dětí a zprostředkovává jim to mezikulturní porozumění. Tady mají určitě velkou výhodu dvojjazyční asistenti, to znamená podobně jako paní Olena, to znamená něco jiného je asistent, který ovládá oba jazyky a je přímou spojkou jak mezi dětmi, tak mezi učiteli, tak mezi vedením školy. Ale samozřejmě tuhletu roli může zvládnout i běžný asistent. Budeme o tom mluvit v tom třetím tématu, že i ten český učitel nebo český asistent může napomáhat k tomu osvojování češtiny jako druhého cizího jazyka. Další a zase důležité, že průběžně podává informace o tom, jak se ta jazyková bariéra daří zvládnout. Další tou kompetencí je, že pomáhá dětem při začleňování do kolektivu. To bude jedno samostatné téma, které tady probereme. Že poskytuje žákům zpětnou vazbu o tom, jak se jim to daří. To znamená nejenom těm žákům z Ukrajiny, ale i těm ostatním žákům. A zase podává o tom nějakou informaci zase vedení školy, učitelům, třídním učitelům, protože je s těmi dětmi nejvíc. Samozřejmě zůstává jedna z nejpodstatnějších kompetencí asistentů a to je, že pracuje s žákem podle pokynů učitele. To znamená, určitě nepředbíhá učitele, nevyvíjí nějakou jinou iniciativu než učitel a koordinuje tu péči spolu s učitelem. V neposlední řadě hodně může pomoci učitelům tím, že připravuje různé materiály a pomůcky pro výuku. Paní asistentka přinesla nějaké ukázky, takže za chviličku se na ně podíváme. Ať už to jsou pomůcky, které usnadňují výuku daného předmětu, anebo to jsou pomůcky, které usnadňují porozumění, to znamená spíše napomáhají tomu osvojování toho jazyka. No a po domluvě s učitelem a rodiči může pomáhat i s přípravou na vyučování. Nesmíme zapomenout, že nejenom děti z Ukrajiny, ale vůbec cizinci, kteří vstupují do českých škol, mají obrovskou zátěž. Ať už ve smyslu naučit se ten jazyk a pak se učit to, co se učí ty ostatní. Takže s tímto vědomím je potřeba hodně pracovat, abychom je nepřetěžovali, nezatěžovali a zároveň jim s tou přípravou pomohli. Takže to bude jedno z dalších témat, které tady určitě budeme probírat. No a dvojjazyčný asistent samozřejmě může také tlumočit. Pokud škola nemá dvojjazyčného asistenta, nemá tam člověka, kterého může na tlumočení využít, je dobré tlumočení využít alespoň pro ty důležitá setkání, ať už to jsou třídní schůzky nebo jednání s rodiči, protože tam je potřeba předat přesné informace, důkladné informace a tam není dobré, kdyby se něco ztratilo v překladu, jak se říká. Tak, tohle téma uzavřu otázkou zase na paní asistentku. Je něco z těch kompetencí, které jsem tady teď zrekapituloval, něco, co považujete za nejvíc stěžejní při práci s dětmi z Ukrajiny nebo vůbec cizinci? Jasně, že jde to o odlišný mateřský jazyk, a který je příčinou žádné možnosti komunikovat. Tak proto jsme tady my, u toho jsme my jako dvojjazyční asistenty a zároveň asistent z Ukrajiny nebo z Ruska, který může jako z Ruska, ale ne tím, protože opravdu pomáhají. My máme asistenty z Ruska, který jsou skvělí a chtějí pomoct a pomáhají u tom. Zároveň k tomu máme děti z Ruska, které opravdu jako jsou patrony.
pro ostatní děti, které přijeli z Ukrajiny. S nimi chodí na procházky už po škole. Když mají možnost pomoct výuce, takže pomůžu překládat, protože jsem tam jediná. Teď už máme další a paní asistentku, dvojazyčnou asistentku, spíš asistentku pro děti z Ukrajiny. My máme. A takže my nevstíháme. Dnešní dobu opravdu toho máme hodně. Takže děti, které můžou pomoct, to znamená, že děti z Ukrajiny, z Ruska, z Kyrgyzstánu, z Moldovy, pomůžou ostatním dětem. Jako jsou to takové subpatrony. Chci říct, že asistent, jasně, že pomáhá při výuce. Asistent pomůže rodičům při komunikaci. Opravdu rodiče přichází bez znalosti českého jazyka. Píšou na maily na ukrajinském jazyce. Tím, že tak jsou zoufáli, že nevědí, co má dělat. Každé dítě počítá s tím, že za měsíc dva odjede. Takže opravdu musíme mít trpělivost. Musíme mít trpělivost a počítat s tím, že možná se naučí a možná vynechává to. Protože jsou děti, které říkají, jo, chceme se zůstat. A některé říkají, ne, já odjíždím, zítra, posítří. Takže opravdu trpělivost od všech pedagogů a asistentů pedagoga. Takže z toho, co říkáte, mě vychází, že jako nejvýrazněji tam cítíte tu jazykovou kompetenci, ano. A tu podporu při tom učení se nového jazyka. Tím se dostáváme k třetímu tématu a tím je, jak může tedy asistent přispět k lepšímu osvojování nového jazyka. Tady hned na začátek musíme zdůraznit to, že asistent není odpovědný za výuku češtiny jako druhého cizí jazyka a má pouze podpůrnou funkci při osvojování toho jazyka. V podstatě si můžeme vyjít z nějakých zahraničních studií, které říkají, že osvojování je věc individuální a že minimálně půl roku, v některých případech ještě delší dobu trvá, než se dítě naučí ten každodenní jazyk. A teď nemluvíme o tom jazyku, díky kterému se můžeme učit ty akademické znalosti a dovednosti. Tím narážím na to, na diskuzi, zda dítě by nejdříve mělo absolvovat nějaký jazykový kurz, nejdříve se naučit češtinu a podobně. Samozřejmě asi záleží hodně na věku dítěte, ale u mladších dětí rozhodně ten každodenní jazyk se nejlépe naučí ve škole, když bude začleněné v tom kolektivu. O tom, jak pracovat s tím starším věkem a s tím, jak už ten žák se musí naučit i ty akademické znalosti, o tom si něco povíme. V každém případě ještě bych zdůraznil to, že byť chceme ty žáky co nejdříve naučit češtinu, tak nesmíme zapomenout na to, že mají svůj mateřský jazyk, mají nějakou svoji kulturní identitu, mají své kořeny a není dobré je úplně přesazovat, jako vytrhnout je z té jejich půdy, ať už rodného jazyka, rodné kultury, a někam je přesazovat. To znamená ano, co nejrychleji se naučit tomu novému, ale vlastně pěstovat i to, aby byli hrdí na svůj jazyk a na svůj kulturu a svůj vlast. Když bychom tady zrekapitulovali nějaké základní zásady pro podporu žáka začínajícího s češtinou, tak mezi nimi bude určitě to, že ho budeme podporovat v užívání slovníku, v užívání různých překladačů, budeme používat různé komunikační kartičky, piktogramy, za chviličku vám paní asistentka nějaké představí. Polepíme ve třídě, ve škole všechno dvojjazyčnými názvy, modelujeme samozřejmě správné užívání češtiny. Ano, když je vícejazyčný asistent, ten víc těží z toho, že ovládá ukrajinštinu. Český asistent může zase velmi zdůraznit tu správnou češtinu a klást důraz na spisovnou výslovnost, na to, že bude mluvit pomalu, bude mluvit zřetelně, bude užívat velké množství konkrétních příkladů, bude řeč doprovázet gesty a vůbec co nejvíce vizualizovat tu komunikaci. Vše názorně bude demonstrovat, zadávat instrukce postupně a vždycky ve stejném tvaru.
bude často ověřovat porozumění, a tím nemám na mysli to, že se budu ptát žáka, rozumíš? A ten žák bude přikyvovat, protože už ho nebude bavit pořád kroutit hlavou, že nerozumí. Takže opravdu ověřovat porozumění přímo při té činnosti, zda opravdu ten žák rozumí či nikoli. Že se budeme držet spisovné slovní zásoby, že budeme pracovat s klíčovými slovy, to znamená, pro každou výukovou jednotku bychom měli mít jako učitelé nějaký seznam těch klíčových pojmů, kolem kterého se ta výuka bude točit. A asistent pedagoga by vždycky tato klíčová slova měl mít předem, aby je případně mohl připravit, aby se to dítě pro ně nebylo překvapením a zároveň je mohlo trénovat. Jako to nejpodstatnější, co by si z té výuky měl odnést. Ta klíčová slova všude píšeme. Dítě by je nemělo pouze slyšet, ale mělo by je mít napsané, mělo by je mít na těch kartičkách a podobně. Nepoukazujeme rozhodně na nedostatky češtiny v řeči žáka, protože chyby jsou součástí jeho učení. A jak už jsme tady naznačili, musíme respektovat také to, čemu se říká takzvané tiché období žáka, což je to období, kdy žák se ostýchá, sice rozumí nebo částečně rozumí, ale ještě nechce komunikovat, upřednostňuje jiné způsoby komunikace. Takže to je také velmi individuální. No a vždycky si všímáme pokroku, ať už je to v osvojování si znalostí, tak samozřejmě i v osvojování si češtiny. Tento pokrok vždycky pravidelně oceňujeme. Když se zase podíváte na tuhletu rekapitulaci všech těch zásad, je něco, co byste zase vypíchla, nebo co byste naopak ještě doplnila? No právě, že chci říct, že práce asistenta a učitele je spíš taková promyšlená. Dopředu vždycky se musíte domluvit s učitelem, vyučujícím, co budete dělat, aby jsme taky my jako asistenty mohli jsme se jako připravit k výuce, nějaké pomůcky, nějaké materiály. Já tvořím taky s dětmi, když jsme probírali DIEPES, byla to 5. třída loni, vytvořili jsme slovníček, který právě byl a ukrajinštině s obrázkem. Hmm. Obrázkem, ukrajinský jazyk, slupáček byl ukrajinský, český a k tomu byl právě obrázek, aby dítě vědělo, o čem jde. Ostatně pro mladší děti tak jim pomáhá komunikační kartičky. Opravdu tady mají spousta na stránkách inkluzivní školy a na jiných stránkách a vytvoříte takové kartičky a když probíráte oblečení, nějaké téma, takže opravdu pomůže, dítě přečte v ukrajinštině a zároveň už máte v češtině a s tím obrázkem. Další pro starší děti, tak taky pracujeme tak, že opravdu formou hry. Oni když budou sedět a poslouchat, nepomůže jim to. Takže máme odlišnosti, máme v pádech, máme, nemáme, jako my jsme v Ukrajině, nemáme vzory. Takže opravdu ve třídách nechat plakáty nebo nějaké právě kartičky se vzory a ostatními věcmi. Tím mi připomínáte, že jsem zapomněl zdůraznit, že doprovodným materiálem k tomuto webináři bude takový metodický materiál, který budou moci asistenti získat. Budou ho mít k dispozici stručný průvodce pro asistenty podporující děti a žáky z Ukrajiny. A zároveň bych vás chtěl upozornit i na vynikající metodiku, kterou už vydala Meta. Asistujeme žákům s odlišným mateřským jazykem. A ve všech těchto materiálech najdete mnoho odkazů na konkrétní stránky, kde si všechny ty materiály můžete stáhnout. To znamená, nemusíte je vytvářet. Asistent už je jenom použije a upraví pro tu situaci, kterou zrovna v té třídě má. Takže v tomto smyslu se za ten půl rok vytvořilo opravdu velké množství materiálů a naštěstí je velké množství už sdílených materiálů, takže se toho nemusíme úplně obávat. Když tady mluvíme o těch zásadách podpory výuky češtiny jako druhého cizího jazyka, tak je možná důležité opravdu rozlišovat ten každodenní jazyk a ten jazyk, který pak potřebují žáci při učení se už těm akademickým znalostem. V tomto případě ale nelze na nic čekat, protože my vlastně potřebujeme, aby ten žák nejprve zvládal ten každodenní jazyk.
Máte nějakou zkušenost s tím, jak i v těchto jakoby raných fázích lze s těmi žáky pracovat, třeba v těch naukových předmětech, kde ti učitelé narážejí na to, že vlastně teda tam není ta čeština. Využíváte nějakou metodu nebo nějaký postup, jak jim to ulehčit, to učení? Co děláme zase, inkluzivní škola má materiály, má právě pracovní listy a my používáme pracovní listy od inkluzivní školy, kdy dítě má stručně napsáno, o čem jde. Když máte ten zeměpis, tak už vidí právě otázky, na které může odpovědět. Mm-hmm. A postupně časem se naučí. Mm-hmm. Ano, říká se tomu, že u těchto dětí se doporučuje předučovat, to znamená, ten žák předem zná téma, asistent mu nebo učitel mu může pomoci s tím dohledat informace k tomu tématu v té ukrajinštině. To znamená, ten žák se ty akademické vědomosti učí v tom svém rodném jazyce a pak je otázka ověřování těch znalostí, kde zase může napomoci ten asistent. To znamená jednoduchý test na zaškrtávání, který se hodí do překladače. Vyplňování. A v podstatě učitel má jistotu, že žák se zaobíral i tou těmi akademickými znalostmi, byť ten žák ještě není schopen psát testy, vůbec ne v češtině, dokonce by nebylo ani vhodné zkoušet toho žáka, nic takového není možné, ale není potřeba na nic čekat. To znamená, ten žák se může posouvat i v tom, učení. Takže to je k zásadám. To, jak bude nastavený ten program výuky češtiny jako druhého jako cizího jazyka, záleží na těch učitelích, kteří to mají na starosti. My si tady jenom zrekapitulujeme, jak by nejspíš ten postup asi vypadal. To znamená, dítě se začíná nejprve seznamovat, to znamená, bude to slovní zásoba, která se bude týkat představování, umí vyslovit své jméno, umí se představit, umí jména dětí ve třídě, umí jména učitelů. Používá slovesa být, slovesa ano, mít a opravdu tohle ten pozdravy, nějaké ano. Sociální fráze, to znamená pozdravit, poděkovat, omluvit se, nějaké kompenzační strategie a fráze, které souvisí s tím, že dokáže to dítě říct, já nerozumím, můžete mi to znova vysvětlit. Pokud ještě ta čeština není tak dokonalá, tak zase doprovázet nějakými gesty, jo, že zavrtí hlavou, pokrčí rameny a podobně. Nějaké instrukce a pokyny ve škole, včetně nějaké té typické školní zásoby, učebnice, sešit, tabule, pero. Jak pojmenování věcí, které jsou kolem nás ve třídě, ve škole, v tašce, všechna místa ve škole, nějaké časové údaje, činnosti ve škole, popřípadě místa v okolí, při cestě do školy a podobně. Tady si myslím, že je důležité pouze zdůraznit to, že tedy asistent pedagoga jakoby nepředbíhá tu výuku, to znamená, je potřeba, aby byl podrobně informován o tom, co se ten žák učí a trénoval s ním to, co zrovna teď ten žák probírá. Tady si myslím, že je tedy ta klíčová spolupráce s učitelem té češtiny jako druhého cizího jazyka. Napadá vás ještě něco v té oblasti podpory češtiny jako druhého cizího jazyka, co hodně pomáhá? Určitě doporučujeme zajistit právě intenzivní kurz českého jazyka ve škole. V hodinách češtiny, v hodinách, když právě dítě hodině češtiny nebude rozumět, o čem mluví paní učitelka, takže vzít děti s odlišným mateřským jazykem a zároveň ukrajinské děti a probrat s ním zvlášť slovní zásobu, všechny možné materiály, co probírají ve škole. Ale na to musí být ten intenzivní kurz. Mm-hmm. Zároveň tady ale asi musíme zdůraznit to, aby to dítě nebylo úplně přetížené. To znamená, když si uvědomíme, že má trávit veškeré vyučovací hodiny, teď se na některé hodiny předem předučovat, připravovat, pak se intenzivně věnovat výuce, pak ještě se hodně doučovat češtinu. A asi si dovedeme představit, že to ta
to riziko toho zahlcení tam bude obrovské. Bude, ale to jsou odpolední hodiny. Mm-hmm. Spíš dopoledne. Dopoledne. Mm-hmm. Odpoledne máme pro děti, pro menší děti, to jsou takové jsou kroužky, mm-hmm. ale dopoledne hodiny, hodiny výuky českého jazyka. My jsme dneska dělali právě s paní ředitelkou rozvrh, jak to budeme dělat my, takže oni mají místo dějepisu, budou mít hodinu jako kurz českého mm-hmm. jazyka. To si myslím, že je skvělý nápad, protože dělat to právě v odpolední hodinách, ano, ano. kdy ty děti ne, už jsou unavené a už nemůžou, tak ne. Tam bych podpořil právě zapojení do volnočasových aktivit, při kterých se budou tou přirozenou cestou učit zase ten každodenní jazyk a nebudou mít pocit, že se učí, protože přitom budou hrát fotbal nebo přehazovanou a tu slovní zásobu si můžou rozšířit. Chci říct, že právě většinou děti od nás ve škole, oni ještě mají dálkovou ukrajinskou školu. Možná říct, že jako skoro všechny děti. Protože jsme dělali rozvrh podle toho, jaký mají, v kolik hodin začíná další ukrajinský ten jazyk. A je to tak, že si na tom rodiče trvají, že chtějí, nebo že jsou dokonce nuceni, že musí mít i tu ukrajinskou online školu? Nejsou nuceni, ale když chtějí se vrátit zpátky, takže musí. Jo. No to je další důvod, který nás musí vést k tomu, abychom opravdu ty děti úplně nezničili a nezahltili. Protože představa, že celé dopoledne stráví ve škole české a celé odpoledne na online ukrajinské škole, to si nedovedu úplně. A ještě musí dělat domácí úkoly. A ještě domácí úkoly. Tak, to je apel, který tady ode mě i od paní asistentky uslyšíte ještě několikrát, abychom ty děti opravdu nezničili a nezahltili. V každém případě téma, které si myslím, že nejvíce napovídá nebo může pomoci dětem, je téma začleňování. Tam si myslím, že asistent může být velmi nápomocen, to znamená, jak můžeme podpořit děti při začleňování do kolektivu, do školy, jak předcházet tomu rizikovému chování. A tady vnímám takové dílčí otázky, jak nové žáky přivítat, jak porozumět jejich situaci, jak je přijmout, a jak pro ně vytvářet bezpečné klima. To znamená, jak tyto žáky ukotvit v tom novém prostředí. Ta tři slova přivítat, porozumět, přijmout se velice snadno řeknou, ale hůř se uskutečňují. To znamená, pokud máme nové žáky přivítat, potřebujeme přivítat s tou otevřenou náručí a pokud je máme přivítat, tak nám v tom nemohou bránit předsudky, nemůže nám v tom bránit strach z toho, že to nezvládneme, obavy z toho, že toho budeme mít moc, protože všechno tohle to zapůsobí, že to naše přivítání moc autentické nebude a ty děti to dost vycítí. Takže zbavit se strachu, zbavit se nějakých předpojatostí, stereotypů, které jsou s tím spjaté a možná také obav z toho, že se to nedá zvládnout. Já myslím, že z toho dnešního setkání a povídání vyplyne, že to zas až tak těžké není, když se nějaké zásady dodržují, a že si to nemůžeme pokazit hned na začátek, když nedokážeme ty děti přivítat. Tomu slovu porozumět je potřeba, toto slovo je potřeba vnímat tak, že pochopím co nejšířeji tu situaci toho každého dítěte. To znamená porozumět žákovi, který přichází z Ukrajiny, znamená, že dostanu dostatek informací o tom, nejenom odkud přichází, ale s jakou životní situací přichází, abych co nejvíce porozuměl té jeho situaci. Protože každá ta situace může být velmi rozdílná. Jo? Někdo může procházet těžkými věcmi, někdo může procházet ztrátami, někdo si prošel opravdu zkušeností, která je nepřenosná. To znamená, porozumět znamená získat co nejvíce informací, abych porozumět mohl. No a pak mohu přijmout toho žáka a přijetí ten žák pozná tím, že se cítí bezpečně v té třídě, ví, že tam patří. Jo, seš platným členem té třídy a jsme rádi, že jsi tady. Co napomáhá tomu bezpečnému klimatu? Určitě ukotvování v čase.
Jakýkoliv řád, jakákoliv pravidla, pravidelnost jsou tím, co pomáhá v tom ukotvování v čase. Školní prostředí je předvídatelné prostředí, školní prostředí, kde je kázeň, a záměrně tu kázeň jsem dal do uvozovek, protože s tím nemám na mysli tu kázeň typu, že poslušně budou celý den sedět v lavici a nepromluví. Pravidelnost, rytmus, rituály, ať už ty uvítací rituály nebo rituály, které pomáhají dětem zvládat ty těžké situace. Pravidelné střídání práce, učení, odpočinku, myslet na tohleto pravidelné střídání, to jsou všechno věci, které těm dětem pomáhají v tom být ukotven v tom čase. Znova zdůrazňuju myslet na přetěžování nebo na to, abychom nepřetěžovali žáka z Ukrajiny. Tím druhým ukotvením mám na mysli ukotvení v prostoru. To znamená, to dítě by mělo znát svůj prostor, mít svoje místo ve třídě, znát bezpečné trasy do školy, po škole, v areálu školy, po městě. Mělo by mít představu o tom, kde se odpočívá, kde je místo pro relaxaci, kde se jí, kde se odpočívá. V tomto případě jsem měl velice pěknou odpověď od jedné paní asistentky z jiné školy, která už v tom jarním období připravila pro děti právě ne výlet, ale spíš opravdu prohlídku Prahy po těch trasách, aby věděli, aby se dokázali orientovat a cítili se bezpečně i na těch cestách. No a tím třetím ukotvením mám na mysli ukotvení na personu, na osobu, to znamená mít vazbu na nějakou osobu, jako na personální kotvu. A to může být jakákoliv osoba v té škole, může to být asistent, může to být koordinátor inkluze, může to být speciální pedagog, může to být školní psycholog, ale dovedu si představit i nějakou paní recepční nebo pana recepčního ve škole. Já jsem tu osobu nazval v uvozovkách nízkoprahovou osobou, to znamená, je to osoba dostupná. Vždycky ji najdete tam, kde je. Je to osoba, která má veškeré informace, která má kontakty, která dokáže nasměrovat dítě. Není možné, aby se ztratilo. Prostě ví, že tam ten člověk je. Je to osoba, která všechno ví v uvozovkách, která dokáže nasměrovat a pomáhá tomu dítěti vytvářet nějaké sítě. V tomhletom smyslu tou personou skutečně často bývá ten asistent, zvláště ti vícejazyční asistenti, ale může být i jakákoliv jiná osoba. Máte pocit, že u vás ve škole máte takovou personální kotvu? Ano, určitě, určitě. Spíš je ta kotva pro rodiče. To byl takový začátek. Rodiče neviděli, jak vyplnit přihlášku, jak, co mají dělat, co mají kupovat, jaké věci, takže dítě sedělo a maminka z toho byla tak nešťastná, že opravdu se obrátila na nás, jako na asistenty. Děti taky, opravdu děti nám jako běhají, protože znají, že my mluvíme ukrajinským jazykem, takže můžeme jim pomoct. A já jsem ráda za to, že můžu v dnešní dobu být takhle užitečná. A no, a opravdu dneska jsme měli takový případ, že dítě nám se rozbrečilo a už brečí právě 2 dny za sebou. Takže že nerozumím tomu. Tak já jsem pozvala všechny děti, které k nám chodí, a nás je 45 žáků z Ukrajiny. Opravdu dělali jsme takovou místnost, tak my si tak udělali jsme kolečko jako posezení a promluvili jsme všechny. Takže dítko, které už takhle brečelo, už má kamarády. Možná říct, že tomu má starší kamarád. Musíme napomáhat. Musíme nějak. No. Vy jste tady naznačila, že často ten asistent, jako ve vašem případě u vás ve škole jste to vy, může být tím průvodcem, ale zároveň asistent může motivovat spolužáky k tomu, aby byli těmi průvodci. To znamená, může pomoci těm dětem v rozvoji jejich sociálních dovedností, v tom, aby se naučili spolupracovat, aby se naučili spolu komunikovat. Tady je takový kratičký přehled toho, jak může být tedy ten spolužák, jak se může stát průvodcem. To znamená, asi pomůže tím, že dokáže ukázat laskavou tvář, že bude umět naslouchat,
že pomůže pochopit pravidla fungování třídy i školy, pomůže novému spolužákovi s představováním, protože to není jenom o představování ve třídě, ale i personál školy a tak dále, jak to chodí výdelně, ostatní učitelé, přesně tak. Pomůže mu pochopit věci, kterým nerozumí. To často nemusí být jenom o překladu, jak se to řekne v ukrajinštině, ale i o kontextu toho, co ta věc znamená. Že mu pomůže, aby měl potřebné informace, aby k němu ty informace šly. Pomáhá mu s orientací ve škole, pomáhá mu tím, že s ním bude mluvit právě, když je dítě smutný, když se cítí samo. Zkusí na něj promluvit jeho rodným jazykem. Jeden konkrétní příklad zase z té školy, z které jsem dostal zpětnou vazbu. Ukrajinské děti zdravily česky, české děti pozdravily ukrajinsky. To znamená, může tam dojít i k tomu předávání těch jazykových dovedností i na tu druhou stranu. No a v té komunikaci pomaličku se rozbíhající pak může přijít i ten i to téma koníčků a zájmů, to znamená, ty děti se mohou k sobě přiblížit právě skrze nějaké společné zájmy a tím jsou navázané ty kontakty a tím se to břímě z těch asistentů průvodců trošku sejme a už si to budou šéfovat trošku ty děti mezi sebou. Tímhletím vším my těm dětem ukážeme, že jsou důležití, že jsou pro nás důležití a že jsou tedy platnými členy té skupiny. K tomu nám mohou hodně napomáhat třídnické hodiny. Třídnické hodiny jsou konceptem, který vůbec napomáhá vytvářet prostor pro sdílení a otevírání velmi potřebných a citlivých témat. Rozhodně začleňování dětí z Ukrajiny není jediným tématem v souvislosti s tím, čím jsme si za poslední dva roky ve školách prošli, zhoršeným duševním zdravím našich žáků, dalšími krizovými situacemi, preventivními tématy, které se stále znova a znova objevují a opakují, tak si myslíme, že ten model těch třídnických hodin je velmi užitečný pro to, aby se to téma tam otevřelo a pomohlo řešit. Pokud škola nerealizuje koncept třídnických hodin, tak bych doporučil asistentům, aby se stejně ptali vedení školy, kde teda je ten prostor pro otevírání těch témat. Máme možnost je otevírat v rámci třeba výchov, občanské výchovy, výtvarné, hudební, pracovní, ať už ve smyslu, že tam budeme realizovat nějaký společný projekt. Ale z mé zkušenosti to je tak, že ve vyučovacích předmětech na tohleto příliš prostoru není a třídní učitel, pokud učí nějaký takový předmět, tak nechce to téma dostávat do těchto hodin, takže bych se ptal, kde teda je možnost ta témata otevírat. Jako vhodnější formu pak vnímám takové ty malé projekty, které mohou zblížit ty děti a napomůžou propojit ty dva světy, ať už to je společný vaření, společný malování, společný zpívání, společný hraní divadla, vytvoření průvodce pro nové spolužáky, výlet po okolí školy, nějaká čtenářská dílna, takové ty charitativní projekty, ne ty velké charitativní, ale takové ty malé, cílené. Děti si je sami vymyslí, sami si je zrealizují a sami za ně dostanou tu odměnu. To znamená, ta pomoc je směřována ke konkrétním lidem, ať už v té škole nebo v té komunitě. Zkušenost je taková, že pokud to podpoříme iniciativu dětí, tak většinou přicházejí s skvělými nápady a jsou samostatné i v té realizaci. Napadlo by vás nějaký příklad takovéhle aktivity, kterou třeba iniciovali děti na vaší škole, která pomohla dětem? Určitě. My jsme měli pro 8. třídu v loni školního roku, my jsme měli školu přírody. Opravdu byl skvělý nápad od paní učitelky. My jsme spojili dvě třídy, jeli s námi a děti z cizince a opravdu oni se skamarádili. Mm-hmm. Přes léto spolu měli nějaký kontakt, spolu vycházky do kina
a funguje to. Takže jako prvotní impuls vzešel od paní učitelky, už tam ta realizace a ty aktivity, které se na to nabalují, to už předpokládám, že vůbec paní učitelka nemá pod kontrolou, jestli nějaké děti ale hry, zapojili jsme jich do těch společně her. Do kina. Bezvadný. Jo, takže opravdu přenášet tu odpovědnost na ty děti, aby... Skupinové práce, musí vždycky být ta skupinová práce. Bezvadný. Nemůžeme děti nechat individuálně sedět. Protože ono se nebude cítit dobře, právě že dítě nerozumí, bohužel dítě nerozumí, takže myslí, že ho nechají. Nechali v samotě. Takže musíme zapojit, když možná a nebude pracovat hodině, ale bude spolu se spolužáky. Já moc děkuju a dostáváme se k dalšímu důležitému tématu, které jsme nastolili, a to je komunikace s rodiči nebo zákonnými zástupci nových žáků. A při této příležitosti bychom rádi zdůraznili, že není dobré se zase jenom soustředit na komunikaci s těmi rodiči nových žáků, ale nesmíme opomenout ani komunikaci s ostatními rodiči. Co mám na mysli? Mám na mysli to, že rodiče těch žáků by mohli nabít velmi rychle pocitu, že se s nimi nekomunikuje, že nic neví, že neví, co se v té škole děje a že určitě ty noví spolužáci z Ukrajiny zhoršují prostředí, zhoršují výuku a podobně. To znamená, jako prevence před takovými pocity a představami, které by mohly rodiče ostatních žáků mít, je důležité věnovat i velkou pozornost té komunikace s ostatními rodiči. Ale k tomu se dostaneme. To znamená komunikace s rodiči. Mám teď na mysli tedy rodiči ukrajinských dětí, kteří velmi často neovládají jazyk, jaká jsou pravidla. Takže věnovat jim dostatek času, udělat si na ně velký čas. Už jsme zdůraznili, jak je důležitý přenos těch informací, to znamená kvalitní překlad, kvalitní tlumočení, ten vztah mít postavený na vzájemné důvěře a vzájemném respektu a úctě. Možná by bylo dobré i informovat i rodiče o tom, jak to v tom českém školství funguje. To znamená, jak funguje učitel, jak funguje asistent pedagoga. Ukazuje se, že na Ukrajině ten systém těch podpůrných opatření ještě není tak rozšířený. To znamená, ty rodiče vůbec nemusí rozumět tomu, kdo je učitel, kdo je asistent pedagoga, co má na práci ta osoba a podobně. Takže při nastavování spolupráce a komunikace je dobrý pamatovat i na nastavení komunikace s asistentem, na tom, jak se budou předávat informace, v jaké podobě, v jakém čase. Snažíme se co nejvíce pochopit situaci té rodiny, to znamená, moje zkušenost je taková, že lidé se hodně ostýchají a nejprve musí získat právě tu důvěru, aby třeba některé informace sdělili, to znamená nespěchat možná na ty rodiče. Navíc nemůžeme předpokládat, že při první schůzce se dozvíme úplně všechno. Takže časem se ty informace dozvíme a když budeme mít nastavený ten komunikační kanál, tak se k nám ty důležité informace dostanou. Teď nemám na mysli informace o tom, jaké je přesné a detailní postavení té rodiny, jak funguje, ale spíš informace, které jsou důležité pro to vzdělávání toho žáka. V komunikaci rozhodně zdůrazňujeme to, co se daří, to znamená nikoli to, co se nedaří a co nepůjde, ale naopak. Nyní teda pár slov ještě k tomu, jak komunikovat s rodiči ostatních žáků. V každém případě by měli vědět, kolik nových spolužáků z Ukrajiny v té škole je, v jakých jsou třídách, jak se postupuje při tom začleňování, jak mohou být ostatní děti nápomocné a zdůrazňovat právě rozvoj těch dalších kompetencí, které se ostatní děti při tom začleňování naučí nebo je získají. To znamená, co, kdy, jak se budou ty rodiče dozvídat, abychom předešli tomu, že budou nespokojení, že budou nadávat a že budou přenášet třeba i nějakou frustraci z toho, že jejich dítěti se nedaří a svalovat tu vinu na to, že
se mému dítěti určitě nedaří, protože ve třídě je tolik dětí se speciálně vzdělávacími potřebami a teď tam přibyly děti z Ukrajiny a v tu chvíli máme stížnost na stole. Takže když se předem bude s těmi rodiči hodně komunikovat, tím lépe. Zdůraznila byste ještě něco z té komunikace s rodiči, co máte vyzkoušeného, na co bychom opravdu neměli zapomenout? Určitě. My jsme 1. září udělali schůzku rodičů, ukrajinských rodičů. Když jsem tam překládala, paní ředitelka vysvětlila školní zákon. Opravdu rodiče z Ukrajiny jako neznají školní zákony. Zákony České republiky. Jsme všechno vysvětlili. K tomu ještě máme brožuru. Napomáhá brožura, kterou jsem překládala do ruského jazyka a teď právě v létě do ukrajinského jazyka. Brožura jim pomáhá, oni mají vždycky s sebou. Teď to je důležitá věc pro rodiče, protože opravdu neznají české zákony. Neznají, bohužel. To je dobře, že na to upozorňujete, protože v těch metodických materiálech budou také odkazy právě na brožury a vůbec všechny tyhle dokumenty, které už jsou přeložené a které je dobré, aby ty rodiče získali, aby si je mohli nastudovat, protože asi se shodneme, že zase jedna schůzka nemůže obsáhnout určitě úplně všechno. Tak a zbývá nám otevřít poslední téma, které vnímám jako nejtěžší, nejcitlivější, který bych uvodil tou otázkou, jak pohlížet na žáka z Ukrajiny v co nejširším kontextu jeho životní situace. To znamená, jak nepodléhat těm stereotypním pohledům a představám, jak tu podporu přizpůsobit tomu konkrétnímu žákovi a té jeho jedinečné situaci a jak vytvořit tu síť podpory v rámci školy i v rámci komunity a rozvíjet týmovou spolupráci. Co myslím tím různé kontexty životní situace? My totiž se můžeme dívat na ty žáky skrze nějaké brýle a spousta lidí si nasadí brýle. Žák z Ukrajiny je uprchlík a teď kolem toho může být celá řada představ. Nebo žák se sociokulturní odlišností, s odlišným mateřským jazykem, žák, u kterého je riziko rozvoje nějakého ohrožení, žák s traumatem, žák se speciálně vzdělávacími potřebami. Prostě objeví se obrovské množství škatulek, ale příběh každého toho dítěte je naprosto jedinečný a je možné, že z každé té škatulky to dítě může část mít, ale některá škatulka mu vůbec nemusí sedět. To znamená, když mluvíme o tom, že pohled na žáka by měl být mnohostranný a kontextuální, tak by to mělo znamenat, že se pokusíme pochopit skutečně příběh toho konkrétního žáka a respektovat jedinečnost jeho životní situace, toho jeho životního příběhu. A nejenom učitel, nejenom asistent pedagoga, nejenom ostatní děti ve třídě by se měli otevřít tomuto příběhu, naslouchat tomuto příběhu a pomoci zakomponovat tomu dítěti ten příběh nový. To znamená noví spolužáci, nový jazyk, nová kultura. To všechno je ale součástí už toho jeho příběhu, který bychom měli respektovat. Když takhle jsem zrekapituloval všechny ty brýle, které si můžeme nasadit, když pohlížíme na ty děti, je některý z těch momentů podle vás jako výstižný, nebo který byste vybrala, že nejvíc odpovídá skutečnosti, a naopak, který si myslíte, že je takový spíš, že nám brání v tom začleňování? Pro mě děti, které přijeli sem jako z Ukrajiny poslední dobu, to je dítě s odlišným mateřským jazykem. Já beru jako dítě s odlišným a no, když jsem právě taky z Ukrajiny, tak to je moje dítě. Ale nemůžu žít, protože my máme děti, my jich máme hodně, ale nemáme takovou zkušenost s dětmi. My jenom začínáme pracovat. Právě, že první týden
jsme už jako víme, jak budeme pracovat, máme rozvrh, už máme rozvrh na intenzivní kurz českého jazyka. Naši si už máme asistentku pro dítě z Ukrajiny, to budeme mít asistentku. Není to jako dvojjazyčný asistent, ale přímo dítě z Ukrajiny, pro dítě z Ukrajiny. Ale zároveň bude pomáhat všem. Opravdu jako už se na ní obrací a ostatní děti. Uvidíme, budeme pracovat, musíme mít trpělivost a čas ukáže. Já, když se podívám na ten přehled, tak samozřejmě jsou tam i další momenty, které si myslím, že jsou důležité, ale nemyslím si, že by byly úkolem asistenta pedagoga rozhodně ne něčím, co by měl asistent pedagoga řešit. To znamená, pokud se tam objeví ohrožené dítě nebo pokud se tam objeví trauma, tak je to spíš situace, které si má asistent všímat a o které má informovat případně vedení školy nebo poradenské pracovníky. To znamená, rozhodně se po asistentech nechce, aby řešili dítě s traumatem. Samozřejmě mu může velmi napomoci to, když dokáže porozumět situaci toho dítěte, dokáže zařadit nějakou relaxaci, nějaký odpočinek, dokáže promluvit s tím dítětem citlivě v nějakém klidném prostředí. To všechno je určitě plus, ale v žádném případě si tady nemyslíme, že by asistent pedagoga měl přebírat veškeré tady ty kompetence. Ale všímavost si myslím, že je velmi důležitá. Ano, určitě. Tak možná ještě tu síť podpory nějak pojmenovat, protože jsme tady narazili na to, že to není odpovědnost jenom asistenta pedagoga nebo odpovědnost jenom učitele, který učí češtinu jako druhý cizí jazyk. To znamená vytvořit týmovou spolupráci v rámci školy. Třídní učitel ví, jaká je jeho kompetence, poradenský pracovník, výchovný poradce, metodik prevence, asistenti ví, co je jejich kompetence při podpoře těchto žáků a samozřejmě za vydatné podpory vedení školy, což je klíčem pro to, aby byly vytvořené náležité podmínky pro tuto spolupráci. Díky této týmové spolupráci se vytváří síť podpory, jak v rámci té školy, tak ta síť se může rozrůstat i do té komunity. Tady v Praze asi úplně nebudeme mluvit o podpoře komunity, ale asi si dovedete představit, že někde na malých městech nebo na venkově může ta komunita hrát velkou roli a vlastně podpora komunity může napomoci i tomu začleňování dětí ve škole. Ve velkých městech je tohle samozřejmě daleko složitější. No a tím, že vytvoříme síť podpory pro žáky a nastavíme týmovou spolupráci, tak tím zajistíme i to, že nebudeme přetěžovat ty jednotlivé pracovníky. Mám teď na mysli právě třeba ty asistenty, na které by se celá řada těch kompetencí přenesla. Já když si vzpomínám, když se začalo s inkluzivním vzděláváním, tak na mnoha školách byla taková představa, že máme žáka s nějakým handicapem, tak tady je školní psycholog nebo speciální pedagog, to je tvoje starost, ty se o to dítě postarej, nás to v podstatě nezajímá. Nebo asistent pedagoga, máš tady dítě, postarej se o něj. Takže všechny tyhle nešvary už máme, doufám, za sebou. Máme před sebou to, že heterogenita třídy opět nabývá nebo přibývá těch dětí, které potřebují tu podporu. A o to víc je tady potřeba vytvořit tu síť, aby to nebylo na jednom člověku, ale aby se na tom podílelo co nejvíce lidí v rámci celé školy. A tady by mě právě zajímala ještě jedna otázka. Jak u vás ve škole jsou rozložené ty kompetence? Když budeme mluvit tedy o dětech s odlišným mateřským jazykem, tak jestli byste dokázala říci, jaká je podpora vedení školy a jak jsou ty kompetence rozdělené u vás ve škole a jak ta spolupráce u vás funguje? Naštěstí my máme školního psychologa. Opravdu vždycky se na mě obrátí, když už předem, že my jako máme děti a má seznam dětí teď jako právě z Ukrajiny, takže chtěla by promluvit s každým.
To znamená, že pozve mě nebo další paní asistentku jako překladatele a vytvoříme takovou právě takovou jako klidnější situaci, že budeme spolu sedět a o tom mluvit. Taky má svůj kabinet, má svoje křeslo, u toho právě sedí dítě a mluvíme. Mluvím o všem. Co ho trápí, co ho baví, jaký má koníček, co by chtěl do budoucna a ostatní věci. Takže tím velmi silně projevujete vlastně zájem o to dítě a zároveň ho tím podpoříte. Co kompetence ostatních lidí? Výchovná poradkyně. Opravdu taky pomáhá jak mladším dětem, tak i starším dětem. Vysvětluje pravidla, aby děti taky měly věděli, co má dělat ve škole, aby pak nepřišel nějaký problém s tím. Často můžu říct, že ukrajinské děti používají mobilní telefony. To nás trápí, o tom upozorňujeme, o tom se bavíme. Opravdu obrovský problém. A je to tak, že ho používají jako nevhodně? To znamená na to překládání třeba? Na překládání určitě musí mít. Dovolili jsme, ale ještě mezi tím. Jo. To znamená to, co trápí nás to, co a trápí české žáky, tak v tom zase nejsou žádné velké rozdíly. Máte nějaké třeba pravidelné schůzky ve smyslu třídní učitel, asistent, poradenský pracovník školy? My to máme, možná se říct, že každý den, když máme nějaký problém, takže rovno se obratíme. Jo, takže neřešíme tak, že musíme dělat schůzku, děláme to rovno a hned. Jo. Máte tedy přesně v rámci toho dne čas a prostor, kdy to můžete řešit? Určitě, vždycky se to najde. Takže moc děkuju a chtěl bych jenom podpořit to, aby taková týmová spolupráce vznikla na všech školách. Nyní se tedy dostáváme k samotnému závěru, kde bychom rádi shrnuli ty základní komponenty podpory žáků s odlišným mateřským jazykem, tak jak je může tedy asistent pedagoga ve škole podpořit. Zdůraznili jsme především vytváření bezpečného a přijímajícího klimatu ve třídě. Dále jsme zdůraznili to, že neexistuje asi žádný jednotný návod a jednotný postup, že by se vytvořila nějaký jednotný postup, který by sloužil obecně, protože každá situace je jedinečná a musíme ten návod vždycky tomu přizpůsobit. Na straně asistentů jsme tady úplně nezdůraznili nějaké vlastnosti, takže asi ta autenticita, to schopnost všímat si, předvídat, klid, laskavost, důslednost, trpělivost a povzbuzování. To jsou věci, které mě napadly jako nejvýrazněji obecně u asistentů pedagoga. Dále jsme zdůraznili to, že bychom neměli upřednostňovat žáky s odlišným mateřským jazykem oproti ostatním žákům. Příliš bychom upozorňovali, příliš bychom je stigmatizovali. To znamená, jak poznáme, že se nám práce daří? Když se dítě nám se rozmluví. Tak, dítě se rozmluví. Ale nemůžeme litovat děti. Tak, přesně tak. A hlavně, čím méně jim potřebujeme pomáhat, nebo musíme pomáhat, tím dokazujeme, že se nám práce daří. Určitě. Takže to je základní komponenta. Rozhodně jsme tady zdůraznili nutnost delegovat tu pomoc a podporu a posilovat autonomii žáků a spolužáků. To znamená, spoustu věcí si opravdu mohou děti mezi sebou vyřešit a pomoci si vzájemně. Možná jsme tady úplně nezdůraznili, že v čase je důležité sledovat míru podpory. Jestli nepomáháme moc, nebo naopak málo. Tam jsem měl pocit v jarním období, nevím, jestli mi dáte za pravdu nebo ne, že kolem těch dětí byla velká míra podpory. Často jsem slýchal i to, že třeba učitelé nebo rodiče hodně ty děti opečovávají, ale tam jsem měl pocit, že se to týká té krizové situace, kdy ten člověk v té krizi se samozřejmě upne na to dítě a ochránit aspoň to dítě. To znamená vyvozovat z toho, že by snad ukrajinští rodiče byli přepečliví a přestarostliví a ochraňovali dítě a nedávali jim samostatnost, z toho nemůžeme úplně vyvozovat. V každém případě
Máte nějaký nápad na to, jak sledovat tu míru podpory, aby se nám právě nestalo to, že to přeháníme s tou pomocí, anebo naopak, že to podceníme a nepomůžeme tak, jak bychom měli? Vždycky říkám, že dítě léze po žebříku a my jenom můžeme podržet ho. A opravdu musí samo. My pomůžeme, ale nemůžeme přehánět. Takže a jak to má ten asistent poznat? Jestli nepomáhá moc nebo málo. Měla byste nějaký nápad? Když se neužívá právě asistenta, tak už musíte říct tomu stop, stačí. Takže když má asistent pocit, že slouží, už slouží jako dozoruje, ano, až moc dozoruje. Rozhoduje. A když právě rodiče budu volat vám večer, takže opravdu musíte říct, že jsem asistent a nejsem osobně asistent. Ano, takže tohle ještě je spíš součást toho vymezování té komunikace s rodiči a nastavování té komunikace. Ještě mě napadá při sledování té míry podpory, zda nepomáháme moc nebo málo, by nám mohlo pomoci to, když pozveme někoho do té třídy, aby se podíval nebo si vyzkoušel tu práci a já jsem šel třeba do té jiné třídy. Děláte třeba nějaké takovéhle výměny v rámci tříd? V rámci tříd ne, spíš právě vyměníme asistenta, že asistent půjde do jiné třídy. Tak. Myslím si, že ty vždycky cizí oči vidí daleko víc, než ty oči toho pedagoga, toho asistenta. Já jsem zažil mnoho situací, kdy fungovala úžasně spolupráce učitele a asistenta. Ta symbioza byla tak velká, že právě ta podpora byla tak masivní, že bylo potřeba říci, ale měli bychom možná trochu ubrat. Takže proto o tom mluvím. Další tou důležitou komponentou je určitě sdílení zkušeností. Už jsme tady mluvili o těch materiálech, které si můžeme sdílet. I tento webinář slouží k tomu, abychom sdíleli zkušenosti. Dále jsme zdůraznili pozitivní myšlení, možná realistický přístup, který je ukotvený v té současnosti a přítomnosti. Dále to, že asistent pedagoga pomáhá vytvářet mosty, to znamená propojovat ty dva světy, a že nový jazyk a nový žák ve třídě spíš výzva a náš nový společný úkol a vybízet žáky k tomu, aby přicházeli s tou iniciativou a nápady, jak ty mosty stavět. Dále jsme zdůrazňovali zachování neutrality v rámci postojů k těm jednotlivým národnostem. Nesmíme zapomínat ani na péči o vlastní zdroje, to znamená rozkládat tu svoji pozornost a nepřetěžovat ani sami sebe a s tím související týmová spolupráce a síťování v rámci školy, popřípadě komunity. To je za mě takový shrnutí těch základních komponentů, o kterých jsme tady dneska mluvili. Určitě jsme nestihli probrat úplně všechno. Určitě se v rámci chatu objeví nějaké nové zkušenosti, možná i potřeby, kterému tématu bychom se měli věnovat dále a podrobněji, o co byste asistenti stáli. A na závěr poprosím ještě paní asistentku, zda by vypíchla nějakou podstatnou zkušenost, kterou byste chtěla předat dál, kterou by měli slyšet ostatní asistenti, kterou by si měli odnést. Aby každý z nás, kolegu a asistentu, pedagoga, učitele, měli trpělivost, obrovskou trpělivost. Nebude to trvat týden, dva, možná půl roku, možná rok. Víme, že děti cizinci mají času odlišní zvyky, že chování, jako jiné chování právě, a je potřeba neustále jim vysvětlovat. Bohužel je to tak. A naším cílem je takové děti podpořit. Pro asistenty pedagoga, abychom mohli vytvořit nějaké pomůcky, opravdu pomáhá. Nepomůže, když dítě bude neustále sedět hodině a poslouchat. Je to časově náročné, ale opravdu pomůcka, každá z těch pomůcek pomůže. Jako tady jednoduché pomůcky, když vytvoříte sami a už dítě bude právě vědět, jak se pracuje, co znamená každé z těch slov. A tak jinak, aby to bylo právě srozumitelné, používáme jednoduché příklady
jako myslím učitele, kontrolovat pokroky žáka a hlavně, aby jsme se nezhroutili z toho. Takže myslet také myslím na sebe, taky na sebe. Já moc děkuju a ještě na závěr zdůrazním to, že všechny odkazy, kterých tady ta prezentace mohla být plná a bylo by to velmi nepřehledné, všechny najdete v tom stručném průvodci pro asistenty podporující děti a žáky z Ukrajiny. Ať už to jsou odkazy na přímé materiály, konkrétní materiály, které lze ve výuce použít, tak poprosím také, abyste do chatu napsali své požadavky nebo připomínky k tomu, čemu bychom se měli věnovat příště podrobněji a naléhavěji. Takže děkujeme za pozornost a mějte se moc hezky. Naschledanou. Naschledanou.